Ahoj, já jsem Car 107 a budeme dělat experimenty. Tady je prásek šumivej vitaminek. Tady je voda, jo, vidíte, šup. Tady je vitaminek, šumivej vitaminek, jak to stane, jak to dopadne, jo. A tady tam je asi taj leps, jo, co se stane a tak, jo, tak jdeme asi na to položit. A teď. Hele, já jsem dneska mala šťastný den, přijeli jsme s Vážou, tomu Chláškovi, a nakoupit a dostali jsme. Já jsem chtěla pohodlnou muku, dostala jsem pohodlnou muku, konzervu jednu, na konzervu kapsel. Ne, ještě tak. No a co, a to bude lepší, ne, konzervu, 11, na oleje mám. A jo, no jo. Dostali jsme vaničky. Sladky tam malo nefůžek, dostali, já nedala sladký, dostali. Tak vidí? Konec. A tady vidíte, je to dobrý, jo, tady šumivej vitaminek, jo, to je dobrý. A je to pěkný, jo, je to pěkný, jo, a tak, asi jdeme na to. Napiju se? No tak, napijeme si. Paštiku, volej, zítra tam není, pátek tam není. Jenom se sausot. Jo. Vitaminek, jestli tam je, se sumí. Tam je voda trochu, tak to je sumí. No, tak. Jak to tady tu dělá? No, tady to dělá jako pomalu, jako jenom tu se, jako taky sumivej vitaminek do vody a jako pomalu jako sumí, jako víte, jako písek a nějaký vítr, tak to taky jde prach, jde brys, jo? Tak tady to taky to dělá. A už to řeknu, dejte like, odběr, uvidíme se další nové videi a nějaké nové experimenty, tak jo, tak asi tak sau.